Zdravím tady Trot a řeknu vám, že na 20. díl kampaně za upíry se docela těším, ale taky se trochu bojím, jelikož posledně měl Heinrich docela na male a skoro vychcípal s celou armádou. Naštěstí jsme zvítězili a podařilo se nám zabít i dva legendární lordy. V tomhle díle je úkol jasný, porazit zbytek chaosu. Doufám, že se nám to povede, že je hlavně doženeme, než naverbujou nějaké silnější jednotky. Tady na jihu uvidíme, jak se vyvine situace, rozhodně se budeme bránit před orkama. A když to bude vypadat dobře, tak zajdeme vyplnit tady kamenodolskou věž. Nevidím důvod, proč by tady to orčí město mělo existovat, když je celkem blízko a orky to podle mě docela oslabí. Když už je o tom řeč, tak se podívám tady na sílu. Máme tady Bretonské království. Musíme s vámi asi dát obchodní dohodu, výborně. Dohodu o neútočení. Proč ne? Jakou to má hodnotu? 500, ale dobré, 500 se nám hodí. Potom dále, tady. Obchodní dohoda. Dohoda o neútočení, proč ne? Teď nám dáte, nedáte, výborně. Jdeme dál. Lepkobeři, vysoké uzly mají 12 sílu. Na ty lepkobery já jsem úplně zapomněl, oni tam šaškujou někde u trpaslíku blízko našeho města, že? Orkové mají sílu 10 a ještě 10 měst. No to bude ještě rozhodně zajímavé. A trpaslíci mají sílu 9, jsou o něco silnější než orkové, ale obchodní dohoda, super. Kolik to má hodnotu? 300, proč ne? Jen tak zadarmo. Nevidím v tom problém. Zkusíme i ostatní trpaslíky. Jelikož trpaslíci konečně mají nepřátelství s chaosem, i když jsou takhle daleko na jihu, a to díky tomu, že přišli legendární lordové chaosu, tak si s trpaslíkama konečně začneme zvedat vztahy. A ty obchodní smlouvy už nejsou jenom mlhavý cíl nebo sen. Karagizor je docela v háji, když měl posledně měl 3 města, když jsem se na něho díval, teď už má jenom jedno. No a pohraniční knížata s těma my dávno obchodujeme. Pak už je tady jenom říše, s tou my obchodujeme a naše vztahy jsou fakt dobré, ale to jenom do okamžiku, než se pokusíme zabrat jejich území. Tak, co tady? Spoura. Za chvíli. Na tuhle provincii si dělám zálusk. No jestli upíři oslabí, nebo respektive dobydou celou, tak bychom je potom mohli třeba přijmout pod sebe a získat tím nějaké území. Když se mrknem na mapu, tak říše tady má docela dost vyplněných měst na severu. Není schopná to bránit, což je pro nás jenom dobře, jo. No a taky se nám dokončil výzkum, takže se musíme rozhodnout kam dál. Rozhodně tady jsou dobré ještě ekonomické vylepšení, tyhle ty dva. Ale já si myslím, že je pomalu čas začít zkoumat kostlivce, protože vrejty nebo mohylové přízraky můžeme vylepšit tím, že jim zvedneme sílu zbraní, což je určitě super, náklady a tak dále. Ale ghouly a hrůzy skripty, jo. No ale tady kostlivci mají ještě zbroj, sílu zbraní, velení a takovéhle věci, takže já si myslím, že potřebujeme posílit naši čelní linii. Zabere to dost času, ale
už je to potřeba, protože tady zase máme výzkum pro Vargulfy a Terrorgeisty, ale ti jsou zase už dost dobří sami o sobě. Nepotřebují tak posílit jako naši kostlivci. Dobrá. Tohle bychom měli vyřešené. A teď převrátíme tah a podíváme se, co náš nepřítel. Nebo respektive chaos. Obecně říše. Vojenské spojenství, nechci říše, děkuji. Tohle už jsme řešili hodněkrát. Já bych neměl ani to vojenské spojenství s trpaslíkama, kdyby se situace... Přístup pro vojenské jednotky, proč ne? Kdyby se situace nevyvinula tak, že nás chaos napadl. Teda chaos, orkové nás napadli, že jo? No ale teď nahánět tady v horách chaosaky bude docela vtipné. Vnitřně přítel, chceme, aby naši agenti měli větší šanci. Rozhodně. Ale co teď? Manfred bude stíhat tady hlavního chaos lorda. A Heinrich. Heinrich bude stíhat tady ten zbytek ostatních chaos lordů, jo. Naverbujeme ti nějaké jednotky a uvidíme, co budeme schopni s tím chaosem udělat. Zároveň jak to vypadá na jihu, tohle musíme pořád hlídat. O, trpasíci si tady jdou zabrat nějaké sídla. No jako proč ne, ostatně. Jenom dobře, když to zalídníte ty hory. Možná nás nebudou prudit tady orkové. Co mi vůbec nelíbí, jak jsou blízko. A zelenokožci... Ti mají armádu tady. Dobrá, vydáme se plenit tady věž. No, já myslím, že za dva tahy to zvládneme docela pěkně. Ale zpátky na sever. Jo, moment. Konečně taky vylepšíme Nuln. Jo. Potom Averheim, až budeme mít zase nějaké peníze. Tempelhof už bude za chvíli na maximálním vylepšení měst. Jak to potřebujeme. A Drakenhof taky. Takže tohodle nekromanta přemístím tady. A příštím kole začneme vylepšovat Ostenmark. Myslím, že jsme ho zanedbávali už dost dlouho. Nebo ne zanedbávali, ale... Tak... Obchodní dohoda? Ne, jo. Nevadí, vy na to kývnete, dřív nebo později se ty stavy s váma zlepší. A... Půjdem do toho. Dohoda o neútočení? Ne. Dobrá, dobrá. Skarak Izorem, ti válčí s pohraničníma knížatama, já bych nerad ty vztahy nějak narušoval. Zkusíme jim dát jen tak smlouvu, ale no, oni to odmítnou. Obchodní dohody by se nám teď hodily, protože zase máme 4 armády, teda necelé. Když už je o tom řeč, tak konečně se pokusíme bránit pevnost Stragov. Tady před hordou. A převrátíme ta. Doufám, že ten chaos porazíme brzo, protože moje další plány počítají s obsazením celé říše. A rád bych byl... Nebo rád bych to měl tak, aby trpaslíci nebyli ještě úplně zničení, jo? Nebo trpaslíci a orkové, aby pořád mezi sebou bojovali. Aha. Náklady na verbování, to teď nepotřebuju.
My jsme se teď seznámili s novou frakcí a my si dáme hned nějaké dohody. Obchodní dohoda, jasně. Dohoda o neútočení, jasně. To nám úplně stačí. Příjmy jsou teď 1000 navíc, proč ne? No ale co tady chaos? Doufám, že vás doženeme. Nedoženeme. To je hrůza a děs tady v těch horách. No ale... Začnu to odříznu to prostě ze dvou stran a porubu to tady hrozným způsobem. Štvou mě tady ti chaosáci, tyhle armády že utekly. Tím pádem ale potřebuji začít vylepšovat Wolfsgrad a vybudovat mu nějakou solidnější obranu. Nedělám si naděje, že by to ubránil delší dobu, jo, ale přece jenom jistá šance tu pořád je. Ale už vidím, jak budeme ty chaosaky pronásledovat přes celý sever. Oni jsou schopni tady postupovat úplně hrozně na... Já bych radši bojoval proti přesile, než... No. Je to tu. Ha. Posádka. Dobré, ustoupíme. Takticky. Karagnor. Dohoda o neotočení, klidně. Tohle bylo super. Vojenské spojenectví. Teď jsou s náma všichni kamarádi. Já si pamatuju doby, kdy nás chtěli všichni zmasakrovat. Ale to už je naštěstí dávno pryč. No. Pokus o přepadení, dostáváš misi. Archon navždy vyvolený, jasně, co ti tady, no jasně, ty tady postupuješ takhle blbě. Ty nám tady něco pleníš, oj, dobrá. Tak. A takhle. Super. Masakrovat, nějaké ztráty máme, ale my to doregenerujeme. Důležité je pobít tady tohodle z toho. Do Stragovu. Máš level, takže ti dám hlad. To určitě a začni regenerovat. Protože blíží se princ. No a teď my si dáme tady obrovskou bitvu. A já doufám, že... O, naše posily jsou daleko. Dobrá, to znamená, furt si dáme obrovskou bitvu. Tady, moment, teď tu musím trošku rozdělit ty standardy. Ty máš průraznou zbroj. Tím pádem ti dám asi tady... Plamennou standardu. Ty máš taky průraznou zbroj. Komu dáme břitvu? Takhle asi. No, já si myslím, že to uděláme úplně jednoduše. Vylepšíme si naše Wargeisty, protože to je mobilita. A vzhůru do bitvy s Archaonem navždy vyvoleným. Bojím se té jízdy, bojím se těch pekelných kanonů, co vám budu říkat, ale zase potřebujeme vychytat posily. Aha, doufám, že si teď povedeme líp, než předtím. Tak, posily. Posily jdou odsaď. Takže zahájíme rozmisťování a hned to... Hned půjdeme směr nepřítel.
Poletíme tam s Manfredem, s Terrorgeistem, s Wargeistem, s Vargulfama. Musíme sejmout ty obry. Musíme sejmout obry, co jsem zase zapomněl, moment. Jízdu, já jsem úplně zapomněl, že máme nové jednotky. Krvavé rytíře. Nejlepší to upírskou jízdu. Takže já doufám. O, ty kopí jsou ale kruté. Tohle vás prošpikuje jako kebab. No já doufám, že se chlapci zaplatí a že se osvědčí, jo. Tak výborně, tím pádem to uděláme jednoduše. Na každé křídlo dáme jednu jízdu. Zahájíme bitvu a švíháme kupředu. No, hlavně s Manfredem, rychle. S Terrorgeistem, musíme toho pobít co nejvíc. Jízda kryptové hruzy. Tady Manfred. Dobrá, jedny koně nám zdrhly. Ale to by nemuselo úplně vadit, jo? Dobrá, nevypadá to úplně špatně. Jedna jízda zdrhá. Nepřítel zabral kopec. Ale s tím se budeme potýkat až později. Tedy je důležité pobít co nejvíc toho, co se dá. Ale ti krvaví rytíři se mi fakt líbí. Já si myslím, že tahle jednotka vypadá fakt dobře. Jako. Někteří mají helmy, někteří na to kašlou. Dávají přednost stylu před bezpečím. Jo, chlapče, až ti někdo zarazí sekeru do hlavy, tak budeš proklínat to rozhodnutí, že chceš být cool. Dobrá, zabili jsme obra. Manfrede, pojď sem. Potřebujeme, aby sejmul toho čaroděje. Protože ten začal sice zdrhat, ale nějak extra mu to nejde. Dobrá. Využijeme tady těch kopců. Toho, že ty kanony možná nebudou mít takový dostřel, nebo respektive trošku jim to zabrání. Trošku jim to zabrání přesně mířit. A to je důvod, proč my máme tady kostlivce, jo. My je představíme. Ne představíme, přednastavíme, tak jsem to chtěl říct. A budeme doufat, že nepřítel zaměří dělostřeleckou palbu na naše kopíníky. Já vím, ten plán není úplně ideální, co si budeme povídat, jo? Pokud počítač není úplně blbý, nebo respektive náš soupeř není úplně blbý, tak to hned prokoukne a rozstřílí nám naši elitní pěchotu, nebo spíš se bojím o jízdu, naprosto nehorázným způsobem. Ale doufat můžu, že jo? Co bych... jakoby se s tím štval, trolové chaosu. Výborně, zdrhejte. Musím říct, že teď se nám povedl masakr posil o dost líp než posledně. Ale jestli to taky nebude tím, že... téhle armádě velí Manfred, a to je přece jenom upír, jak se patří. To není žádné kapesní ořezávátko. Tím pádem... já vím, jak to udělám. Já poletím dopředu s Manfredem. Zkusím sejmout tady Archaona navždy vyvoleného.
Ten nemá lítacího ještě draka chaosu, ale i tak vypadá docela dobře, jo. Posledně ani nebyl čas se na ty jednotky pořádně podívat. Tohle je, vážení přátelé, bývalý paladin, který zjistil, že v 15 udělal chybu. Aha, dobře, zmiznul mám. Že v 15 udělal chybu a že být chaosákem je pro něho jasná volba. Spíš než paladinem. Tihle rytíři chaosu nám taky posledně udělali ztráty. Oni jak najedou do pěchoty, která není kopínická a dobrá kopínická pěchota, po případě trpasíci, protože ti vydrží všechno, tak to dělá docela jako hrozivý bordel. Tohle je náš teďko nejmenší problém. Jízdní marodéři. Otravní, ale opravdu nejmenší problém, co tady je. Náš soupeř nemá vůbec žádnou pěchotu. Ale to by nemuselo úplně vadit. Tak. Využijeme ještě tady tenhle kopec. A uvidíme, jak to půjde. Jsem rád, že se nám podařilo zlikvidovat toho obra, jo. Ale ta jízda je tady docela nepříjemná. Když to tak řeknu. Trolové jsou poslední problém, s tím si poradí naši pěšáci. A tak, ale moment, kolik máte kilů? 3, 2 a 20, dobře vy. 0, 2, 1, 4, Manfred 0. Ale jo. Rytíři vypadají zdatně. Chlapi šikovní. Fajn. Teď my nevidíme soupeře a soupeř nevidí nás, jo. Ale to se brzo změní. Moment, já to zatím zpomalím, protože... uvidíme, jak to půjde. Tak jo. Tak. Pojď, Manfrede. Ale kanony nejsou na pozicích, no to je super. Takže valíme kupředu jako nikdy. Pojď, Manfrede. Už se to tady na nás natačí. Manfrede, doleď se. Ale jo, střílí to po našich kostivcích plus... Terrorgeistovi, to není úplně ideální. Pojď tady. Tak jo. Počím to... oni nám tady střílí po našich rytířích, to není úplně ideální. Dobrá. Musíme to začít řešit, protože tohle se mi vůbec nelíbí. Sem. Kopínici tady takhle. Kryptové hruzy sem, Manfrede, pojď to tady, doplň si manu. Jsi nějak hrozně. Na tom slabě s tou manou svojí. Tak jo. Přece jenom seš Manfred, pojď do toho, hej. Že ty kanony nám tady dělají hrozný, ale hrozný bordel. Ale naprosto strašný a samozřejmě zaměřujou naše rytíře, jo, takže... to vůbec, to jako nehrozí, že... máme ti lektvar, že to s tebou nevypadá úplně ideálně. Ale jo, už tady jsou naši rytíři. Doběhnou tam kostlivci. Další rytíři. Kdo nám tady umírá? Manfred je v pohodě, ten si dal lektvar.
Dej si ani nehelovou invokačku, ať se zase léčíš. Že ty nám nesmíš umřít, jakože. Zapomeň na to. Tak, rytíři. Výborně. Použijeme to, co máme. Použijeme kryptové hrůzy. Manfrede, ty tady nebojuješ? Ty tady musíš bojovat, jako ty musíš zabít toho Archaona, jinak nám to tady všechno zprasí. Tak. Co nám tady... Jo, tady jsou naši rytíři, super. Těma do toho tady taky můžeme praštit. Ty rytíři se mi líbí, ta mobilita mi chyběla docela dlouho. Jak to tady vypadá? Fajn, je tady Manfred. Sejmi to. Jako ztráty mi bude, o to nic, ale... Zbavíme se Archaona, což je naprosto skvělé. Hloupé, že nám tam utekly dvě armády chaosu. Dále do pustin, jo. Tak jo. Tak. Zničit. No, když to tak vezmete, tak moc těch kouzel nedáte s tím kouzelníkem. Takže teoreticky vzato, byste se bez toho možná i obešli, bez těch větví, no ale tak co. Rozdělili jsme si Manfreda jako poločaroděje, polovalečtíka, tak už to tak necháme. To nám taky zbývá, že jo? No, jo, zrychlí to. Super. Končíme bitvu. A tady ta armáda, no. Největší ztrátu nám způsobili ty kanony, a to navíc na rytířích, ale ti mají pěkné killy, 50, 18. Asi na nich začneme stavět trošku. Děsivá maska, určitě. Tak. A teď Manfred, ty tady s tím nic nedorazíš, moment. Tohle už zvládneme sami, takhle tak. Výborně. Super, a ještě tebe tohle. Krása. On ten obr zase zdrhnul? Ti obři jsou nesmrtelní, to je hruza. Zvládneš ještě vyplnit tady město? Nezvládneš, takže to udělá Manfred příště, protože ty se vrátíš na naše území. Jelikož tady postupuje poslední legendární lord, živý? Sigvald, velkolepý. Ještě k tomu princ. Myslím, že je to syn Slaneše, nebo nějak tak to má... popisku v loru. Ale já si myslím, že super. Smrtící vír určitě. A teď my máme nějak hodně peněz. Moment, to třeba investovat. Tady stavíme. Tady nasadíme nekromanta a stavíme taky. Super. Ještě máme 4000, tady jsme dostavili, tady dostavíme, jak 130% rychlost výzkumu, no jako, dovedl bych si to představit ještě lepší, jo, trošku. Tady můžeme akorát hradby za 4000, co je tohle? Tady je nějaká armáda, naštěstí za Vastře, co my tady máme za posádku? Naštěstí tady naše pevnosti už jsou na tom celkem dobře s posádkama, jo, takže to není úplně problém pro tuhle zlikvidovanou armádu pomalu, ale já si musím mnohem víc dávat pozor, co se děje různě po mapě. Tak, pevnost Ostrosk, tady nechci nic, super. Stragov Prágu, nechci nic, Zavastra, nemůžu nic. Tady můžu tohle.
Výborně. Utratili jsme všechno, ale teď musíme dávat majzla na spoustu věcí. Ještě jich. Tak. No, přesně o tom jsem mluvil, jo. Tady jsou zase orkové. Zastavit armádu, nemáme moc šancí, proč? Jo, oni tady mají šéfa, který chrání tu armádu. A ona nám nic nedobije, to je v pohodě. Tím pádem pokračujeme v plánu vyplenit kamerodonskou věž. Benchy ale dáme sem. Já už chci, aby se mi vrátila Benchy na severu. Tady to rozhodně potřebuju začít řešit, takže musíme si pamatovat. Tady armádu hlídat, tady hlídat armádu, tady hlídat armádu, dole hlídat orky. Si připadám jako nějaký hlídací pes, jo, tolik úkolů. Zase vojenské spojenectví, už nám za to platíte docela dost, co? Ale fakt jako promiň, jo, fakt promiň, tohle neklapne, tohle prostě nejde. Já tady celkem, dobrá, jak to tady funguje? Sigvald velkolepý postupuje tudy. A my postupujeme tady tudyma. Dobrá. No a oni nás přece jenom napadli. Tím pádem já to musím odbojovat ručně, protože jinak vyhrajou, že jo? Což já nechci. Já musím sejmout toho generála, hodně rychle. Spolíhat se na kryptové hruzy. A doufat, že to ubráním, no. Máme mnoho nepřátel a říše nedělá vůbec nic. Tak jo, který kopec zaberem? Tenhle by se mi líbil, a ten je hodně daleko, no tak nevadí. Tak se tady akorát rozestavíme, tak jakože do... V starších dílech Toutlvoru jsme tomu říkali barbarské bitevní kolečko. Vy vlastně použijete slabší jednotky k tomu, že vykryjete nebo respektive ochráníte silnější. Natěsnáte je hodně nahusto. A tím pádem prostě ten nepřítel, co oni vůbec mají? Moment, mají nějaké střelce? Jízdní marodéři, ale ty marodéry dostaneme netopírama, to je v pohodě. A mají jenom jedny, OK. Tím pádem, já tady potřebuju dát někde jedny psy, nebo respektive radši, tady dám dvoje psy. Takhle. Psi mají výhodu, že je můžete rozmístit kdekoliv na mapě, jo? Já jsem je sice nestavěl, ale ten princip je moc dobře známý a nejspíš takticky, já to nedělám rád, jo, ale takticky zabereme roh mapy, protože tím pádem budeme moct nejlíp využít náš menší počet. Kryptové hruzy si ochránit a možná to i vyhrajem, jo. Nechci nic slibovat. Zas, aby se potom řeklo, že jsem slíbil, že vyhrajem, když papírově na to máme být hodně bledě. Ale já teď počkám. Takhle. Kde oni mají toho generála? Tady. Dobrá. Na toho by se zaměříme, plus netopírama začneme tady otravovat tu jízdu. I když ne. Netopírama počkáme, až s jednotkama pěšíma napadnou naše jednotky. A potom teprve začneme otravovat jízdu a likvidovat nepřátelé, jo. Problém budou trolové. No. Nemám z toho moc radost, abych pravdu řekl.
Tak jo. Tak. Moment. Tak, psi sem. Kryptové hruzy. Sem, netopíří sem. Psi tady, tady. Sejmout. No a uvidíme, no. Buď to vyhrajeme, nebo... Buď slavně zvítězíme, nebo slavně skončíme. Tak, ale... Tohle funguje trošku v náš prospěch. Koně zdrhají, super, a my naběhneme tady s psama. Dozad nepřátel. Tak, a teď. Kryptové hruzy, sem. Zabít toho jeho vůdce, to potřebujeme jako. Ale uvidíme, jak to půjde, hej. Nevidím to moc růžově. Ale jo, už se mu to láme, super. Je to sice taková, řekněme, neúplně čestná taktika, jo. Zalézt do rohu mapy, ale jak se říká, učil světí prostředky a já opravdu nestojím o to, aby mi takováhle, nechci říct úplně o ničem armáda, vyplenila jedno z mojich měst. Takže i takhle se dá vyhrát. Měli jsme ohromnou přesilu, ale i tak nás docela porubali. Jo. Odnesli to hlavně zombie a kostlivci, kteří stáli v první linii, ale netopiři a tak. Ti taky. Samozřejmě ta armáda přežije, jo. To není... Není pro ně úplně smrtící, ale teď máme tady... Další útok, no super. Dvě armády, kde se tady vzala druhá, krucinál. Aby jsme docela oslabení, že? No, já nechci přijít do svého jako čerstvě upíra, to znamená... Dáme si další takovouhle bitvu, no, no super. A oni mají zase hrozně moc těch jízdních střelců a tak, no, hruza. Tak jo, tohle je tady nic moc, ale já nejdřív zkusím zabít ty posily. Když na to nemám úplně jednotky, jo, nemám úplně... Nemám na to úplně dost všeho, hlavně nemám tady kryptové hruzy. Mám Terrorgeista a mám Vargulfa, to je pravda. Mám taky jízdu, to je samozřejmě taky pravda. Ale... Není to úplně ideální stav, no. Tak jo, zkusíme tam do toho bouchnout jízdo a uvidíme, co se stane. Jako kvalitativně to musí vyjít, ale otázka jako, jestli to vyjde. Vargulfovi dáme invokačku, aby se léčil. No ale rytíři tady to naštěstí masakrujou jak nůž na maslem, tady ne. Tady jsme docela v háji na tomhle křídle. Ale to dělají ty blbé vozy, jo, to dělají ty pošahané vozy. Takže relativně jsme... já jsem zase zapomněl tady na spoustu jednotek, co to je?
Kruci dál. Jo, naše posily, aha, dobrá. No, tady jsem zapomněl na jedny vrejty, kruci. To není úplně ideální stav. Zkuste tady zabít tohohle generála, třeba to pomůže. Jak to tady funguje? Sem. A sem. Oh, ti rytíři jsou opravdu drsní. Oni vydrží hodně a dělají opravdu hrozně velký bordel. V přátelských jednotkách, jo. Musím si proregenerovat tady všechno, co půjde. Protože tady. Tady. No, o ty vrejty jsem přišel úplně hloupě, že? Tak moment, ale teď třeba zapojit mozek, obnovit linii. Ježíš, tady ještě pořád žije někdo? Jo, to je ten blbec. Dobrá. Co tady netopíři a vargův? Zabijete ho? Já doufám, že jo. Začneme dělat novou linii. Máme jízdu, máme. Ou, vrejti, chudáci, no. Zkuste tady s tím udělat něco, prosím. Co je tohle? Pěchotní šermíři. Zkus tam. Co tady? Ou, tady se to zase masakruje úplně hrozně. Úplně hrozivě. Super, zabili jsme jim jednoho lorda. Co koně? A ono to celé zdrhá. Zkuste toho co nejvíc pobít. Jo, protože proč ne, sakra? Kde mám ty další koně? Tady mám jedny. Tady mám druhý. Tamhle zdrhají koně, to nevadí. Ha! Takže tohle je úplně drsné, ono se to zlomilo. A tady vidíte, že ti marodéři, jo, jsou docela jako nepoužitelní. Oni jsou ve velkých počtech jako nepříjemní, smrtící a všechno. Ale jejich morálka je na tom hodně mizerně. Stačí jim prostě zabít generála. A oni se sesypou jak domeček z karet. To je úplně super teďko. Ale já je nenechám jen tak zdrhnout, domluvte prosím tady tuhle nudnější část. Ale prostě konečně po dlouhé době jsme ubránili Strahov. A já jsem moc rád, že se nám to povedlo. Tak. Protože tohle bylo hodně nepříjemné. Navíc kdybychom přišli tady o tuhle armádu, naše obrana severu by na tom byla podstatně hůř, jo. Krvaví rytíři, jen to tady masakrujte, zvesela. Ha, jak je těm koníkům do skoku. Super. Jo, takhle bych si to představoval, klidně, by to tak mohlo být. Jako častěji, troly zkusíme zabít. Proč ne, v rejti to tady zmasakrujou tohle, kolik jich tady je, 9, 28, no. Trochu to zrychlím, zkusím ty troly ještě sejmout. Tady netopírama dorazíme tady tohle. 29. Uvidíme, jestli koníci doženou tady troly. Doženou. Možná ji zabijou. No, možná ne. Se uvidí. Rozhodně by to bylo potřeba. Jo, jedni trolové umřeli. Musíme tady sejmout druhé. No, tak nic. Ukončíme bitvu. Super!
Já si myslím, že boj s chaosem pokračuje úspěšně. Jistě, nepřátelů zbylo toho docela dost, ale nám se povedlo je odrazit a navíc oni teď budou mít ztráty na našem území. Což je perfektní. Zničení frakce, jo, to tam odrazili orkové dole. Potřebuju začít plnit říšské města, super. S tímhle úkolem Heinrichu ještě trošku počkáme, když dovolíš, jo, výborně menší. Dostávám misi, Grimgor železná kůže, aha. Nepřítel byl zabit v bitvě, dobrá. Jak to teď tady vypadá? Co je to tady? A co je to tady? Jistě, máme ztráty. Ale my si vylepšíme Nehelovu invokaci a začneme s tebe dělat trošku kouzelníka. Když tak naverbujeme tady nějaké jednotky hodné obětování. Budeme dorazit, co se dá. Tak, tohle už bojovat nebudem, super. Jedna armáda mrtvá. Jo. Když nad tím přemýšlím, my jsme ti nedali vůbec žádné... Nagašův pohled. Ne, moment, tohle to. Kledmane mrtvého určitě. My jsme ti nedali žádné artefakty, že? Jaj, ty tady běháš, nemáš vůbec nic. Přitom je tady toho spousta, co bys mohl dostat, jo? Takže já to vidím tady na... Medzlaté pečetí, talismany. Zelený, magická ochrana, hůl. Máme spoustu věcí, co způsobují hrůzu a strach. Lék tvar síly. Já si myslím, že léčivý lék tvar se pro tebe bude hodit. A tady máš gagátovou hůl. Jo, to je dobré, to je v pohodě. Dohled v kampani může být. Náklady na verbování, proč ne? Černá kočka, určitě, třeba se ti to bude hodit. Jdeme zpátky do Stragovu. Tady tuhle armádu už nedorazíme, ale ona bude mít nějaké ztráty. No a... Co dál, ptám se. Heinrich tam nedojde, super. Ty... Ještě tady vyplní zmrzlé přístaviště, tohohle města se chci zbavit už dlouho. Srovnáme to se zemí, nebudeme se zdržovat. A zkusíme tě vrátit na naše území. Bohužel se tam nedostaneš, no to nevadí. Ale já si myslím, že i když se nám nepodařilo splnit cíl a chaos definitivně porazit, tak přece jenom jsme mu zasadili citelnou ránu. Zbytek zase někdy příště. Díky, jestli jste se dodívali až sem a zase někdy čau.